Krk už má dobrý. Relativně teda. Krk už má relativně dobrý. Ukaž, ale tady toto. Ty lupy, to je sila. Hodný. To je. Myslím si, že ty boky má horší, než měl předtím. Toto celé má úplně vypelichané, prostě pomalu hole. Jako srdce mu leskne, má to jako hladičky, ale toto prostě není normální, tady tohle. Nemluvě o uších, ty má úplně lise. Ty má úplně pro. Vítáně. Dobrý, hodný kluk. Ještě.